vždycky. Ty mne jdeš vyhrožovať, Adam. Rozumieš? Ja sa ti nevyhrážam, ale není správne ísť, aby chlap išiel na ženu. To je zase... Že co? Je to zase není správne, aby chlap išiel na ženu na barák. To je troška... Ako mne nezajímá, proč mi vzala moji mámu do huby? Proč? Vy si co myslíte? No ale nielen ona ti vzala, aj ma celá že máte sledovanosť a kvôli giftum jdete niekomu ublížiť? Vy si No ale- myslíte že ale vám to projde? Ale ľudia sami posielajú gifty, halo. Ale mne to nezajímá, ale že kvôli giftám vy budete brať moji maminku do huby? Vy si co myslíte? Ale vieš, koľky cigány ti brali do huby mamu? Vy si co myslíte? Vieš, koľky cigáni ti brali tvoju Mne mamu? nikto nevzal jenom mezej, ináč nikto to nedovolil. Tak nemluv pičoviny. A to je špinavá kurva, tá rozjebaná. Tak aj potom, ale aj tvoja žena je špinavá. Ty víš o mojej žene, že je špinavá? Môžeš mi dať si moju ženu, že by mne kouřila veřejne, nebo že by se jebala jak moje? Ale to nevadí, však to je dobre, keď fajčí. Však je žena. Však ať fajčí, tebe môže fajčiť. No, Může tak, víte co jak, co chceš, abych toho nechal? Já ti říkám, Adam, neser se do toho, neser se do toho. Ne, To, co já mám s počkej. bankou, je moje věc. Ona mi vzala mámu, neser se do toho. ale počkaj. A jestli do toho bude srát, budeš mít i ty problémy, věř mě. Dávaj si pozor, aby nemala problém aj tvoja žena, aj ty. Vieš, Čím? dávaj si veľký pozor na to. Ale ne, poslouchej, nemluv, udělej to. No, tak dávaj si Udělej to, pozor. ty si takový chlap. No, ja nemám rád takýchto chlapov, ktorí chodia na baraky žena, vieš. Udělej to. Treba sa ukázať v mužnom stave, nie v ženskom. Že co? Že treba sa postaviť chlapovi a nie žene. A ona si může dovolit nadávat někomu, maminka má brát děti do huby. More, přestaň, do piči s tebou, přestaň, kurva, vy jste začali, a ty co čekáte? Počúvaj, ja s tebou rozprávam normálne, tá nekrič. No tak kurva, proč jste vzali moji mámu do huby? Počúvaj, a ty si prečo jej rodinu zobral do úst? Koho? Blankínu dceru, ako sa ona stará o Koho dceru? jsem vzal? Áno. Já jsem vzal bankinu dceru. Áno, že ako sa, že ona sa Že nestará o se dceru. nestydíš toto vypustit z huby, more. Prosím. Ještě spíš naopak jsem ji chránil, ty Nie, ty debile. si povedal, že ona sa nestará o svoju dceru. A však je to pravda? Stará se, more. Ale ty takisto nemáš čo brať jej dceru do úst. Nestará se? Stará Ale se? stará, lebo jej dcera chodí do školy, Ale chodí do nadával práce. jsem zprostě její dceři nebo její mámě. Spíš naopak jsem řekl, že to je Ale chudá ty nemôžeš holka. brať, teraz ty povieš. Ale tá to holka mě nezajímá, nemá- že do píči, more, te Nie, ty si je zobral, ty si je zobral dceru. budeš mít problém, dostaneš i ty. Tak poď, Pěkně. tak poď. More, nejde chlapa, more. Bo přijdu tam, dám ti 2 facky léneš, No more. tak poď, ale treba 2 facky a léneš, já ti říkám. Tak poď. Nedělej chlapa, No tak more. treba prísť. Bo zlomím tě nejpůl, věř mě. No tak, ale treba prísť. Na čo čakáš? Žebráku jeden. Peťáckej. Alebo chceš Ty vidieť, do že ja píči, zavolám... more, bo ti říkám, Chceš vidieť, že ja ťa zavolám svoje dojedu. rodiny a prídu tam? Chceš to vidieť? Co? Chceš vidieť, že tam príde teraz môj strikož, ako sa mi verejne vyhraža, že ma zlomíš? Chceš to vidieť? A budeš frajer sa mu postaviť? Komu? Môjmu strikovi, čo býva od teba len 10 minút. Chceš to vidieť? Chceš rodinu do toho dát? Já natáhnu Tak taky. nechaj. Adam, netaj rodinu, já ti říkám. Počúvaj, Netaj, bo okľudni nevíš, s kým sa, si zahrávaš. okľudni sa, nikomu sa nevyhražaj. Sadni si odo mňa Ja dole, ti lebo ja říkám, som ti ty neoblížil. venuj noži Ja nikomu, ťa more, žebra. nepoznám, ja som ti No tak mi neoblížil. neber matku do huby. Ja som Do ti tvoju piči s matku tebou. No tak Ožerete vieš čo se, teraz? kurva, a pak jdete Počúvaj. nadávat. Počúvaj. To trada kokar Andreminč. To řekl mě. No počkej, ty zmrde jeden. Nemůžu ho připojit už.